to chce prostě... Teda volej, takže to ono. Na co se na něj šlo, ještě za ní asi 3 kg, jak jsem říkal. Úplně ještě Jako na rozum pojistku. Čerpá to, když to zapneš? Jo, běží. Teď no, ale teď už to je. Dvakrát čerpá. To jde na 2. Jo, vy? Ty vole, můj Felicita mi na 3. Tak vidíš, jo. Ty máš ten 3 válec? Jo. To mi nás svítí kontrolka motoru. To taky vývole 2 válce minimálně.